tady je Čeko TV, já se mnou je tu. A to je můj baťoch, ale budu si nový kupovat. A my teď jdeme přímo do Drnholce. Do Drnholce. A musíme i trochu běhat, protože nestíháme. No, takže honem. Hodem. No ale prostě jde zaběhat, že? Ježišimane, já už nemůžu. Co? Ty vole. O, kurva. Fuj. Mrtvá švába. Ty nebe byly ještě meruňky. Měl se tam něco za ten rok. To meruňky. Já ne. Jo, a musím vám ještě něco říct. Že budeme si dělat studio, budeme mít studio s Vojtou, že jo? Že? Budeme ještě dneska natáčet infot, ne? No jo. A jakože my budeme mít studio naše a budeme ji prodávat nějaký nápoje, jo? Nápoje, no, s petardama, no na zimu. No takhle, hej na zimu, hej teď na zimu. Takhle, tady balíček petard, takhle, hej zlomé. Nebo můžeme jít do Hrušovan, co víš? Já taky ne, co máš toho. Já tam znám, kde je oční, vole. Já znám. Kde je tam škola, vole, naproti očnímu. Ale tam nevím, kde se tam je škola, vole. Já vím, kde je obchod petardama. Prodávají to tam s dětem a i ty velký. Ale tady by tam prodali ty jentičko takové. Hej no! Vole. Jo, budeme petardina, no, to jsem vám říkal a jakože bude náš tam nápis to Čoko TV a takže a to pojedeme ještě někam jakože do Hrušovan tam nakoupit ty petardy. Chceme jet asi příští rok chceme jet aj tu s Nojma, pravděpodobně. Ano. Na festival nějaký a budeme to asi natáčet, ale musím někde se dát propustky. Propustky? No jako lístky. Nějaký bude festival, Mike Spirit, když tam půjdem. Mike Spirit, kámo, že? A bude tam budilínek? Budilínek, přísahám, slibuju vám, nehnu prdelí, nikdy se nedělá. Pojď sem. Ne. Podívej se, kolik je hodin. Kolik je, vole? 13:08. Musíme ještě jít do Adély, dáme do ní 20 minut. něco, peníze a můžeme jít, ne? Koupíme si už něco tady, ty máme čas? Nebo ne, necháme stát. Koupíme jedno bude. Drnholc, no. No, Sakíra. Sakíra má a mají fenapu tam. Ta miniku. Ale to někdo jede. Sětku listů. A dneska tu je. Dneska je pondělí a za 9 dní bude škola. Horor škola. Co to je horor škola? Filmy, jo. Učení je mučení.
Učení, jo. Učení je mučení. Já to přepnu, než tady budou cyklisty rachotit a střih. On spadl cyklista, kámo, tam. On má štěstí, že měl helmu. No však jo. Tam ten v modrým, teď je poslední, kámo. On spadl prostě na úrovník a měl helmu, že? Jinak by se spadl. Přesně, oni mu jíždíjou cyklisti. Ach jo. A střih. Jen kameru, a to máme na nás takhle, nemusíš furt takhle. Takhle blbě. Víš to? Ne, jako já jsem myslel, že tak, víš, jak na selfie. Budem natáčet. Ne, to blbý, kámo. No. No, ale to blbý, vole. Cože? Like. Víš, co jsi řekl? Komu dejte fakt like? Víš, co jsi řekl? Tomu malému? Ty si je ruku. Sdílejte toto video. Co? Blbej. No, jestli jste mě neslyšeli, sdílej toto video. Natáčím. A budeme mít jako svou kancelář, jakože to bude to studio. A budeme mít prostě na zdi. Prostě. Na mého bratrance se můžete podívat na YouTube, jmenuje se Wave Games. Je to můj bratranec. A už natáčel se mnou Broforce. Asi znáte, ale... A to bude na zdi v našem studiu. Hovno. Bude tam gauč, kde budeme natáčet. Bude tam osvětlení. Bude ta ganja. Ne. Obrázek ganči. A prostě bude tam obrázek ganči. A tam prostě bude ta zeď. Z autíček. Ty hajzle, tam ta autíčka nechci. Ne, kecam. Dáme tam... Nějaké hororovky, moje. Ne, dáme tam obrázky, jakože toho napis YouTube na zdi. Ale dneska se budeme natáčet ještě jednu hororovku. Jmenuje se to Sporky něco. Spokys něco, ale... To možná znáte. Neznám. Ale... Je to v nějakém ještě. No, teď jo, oni sama rád. No to je jakože primitivní, to je pixelový. To je od tvůrců Doom. Ale je to primitivní. Tam se leknete, třeba zmrzliny a pak se zasmějete. Jo. Jako A pro vás tam honí takhle. Samara. Dobrý, to není náš autobus. To jede do Mikecu. A čau. No, já to střihnu. Nebudeme na tomto chodníku. Kurva. Už jsme tady zas. A už jsme byli v hospodě to rozhodně, ježišmarja. Slepice. To jsou ufoni. Normální ufoni. Hej, my si zabíháme, ne? Jdeme na to. Musíme to stihnout. Jo, tam bylo napsaný Hrušovany. Je 13:21. Fakt za 8 minut? Fakt za 9 minut. 21. Za 8. Je to 29. Je 29. 1,29. 1,29. A tam je 13.
To asi k tomu to nedáme intro do videa, ne? Protože to je dlouhý. To nejde dlouhýho videa. Aspoň musí trvat 5 minut. Hej, ty to tam teď dělej. Musí dát, hej, Ale on to nedělá přes Viva video. Víš? Počítač, bože. A je to úplně to stejný. Já to stříhnu a uvidíme se v autobusu. První fakt o mně je, jsem tlustý. Druhý fakt je, jsem nenažranej. Třetí fakt je, že jsem fakt nasranej na Vojtu. Čtvrtý fakt je o mně. Nesmážu školu. Pátý fakt je, že nemám rád květáky. Tak proč dneska žral? Nevím. A to je všechno. A střih. Yeah.